Můžu? Jo. Zlatá ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná. Nevím, jak to říct. Řekni mi. Zlatá ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná. Zlato a ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná, ale... Buď trošku intimnější, vole. Zlato a ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná. Zlato? To je divný, co říká Zlato. Zlato a ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná. A Zlato a ta tvoje kamarádka, ta je fakt pěkná. Hustý. Důfat. Já nevím.